takový, co je to blues, nebo vole, starou... To už se nepamatuju právě. Do hospody pospíchal. Když bylo Chozému 20, jako nám. Ty jsi nerostí jak sánky v létě. A co už to obědná? Co je to blues, to neznám. Písnička, kterou jsme pojedovali kdysi dávno. Bylo Chozému 20 jako nám dneska. Tak to ještě neznám tu písničku. O blues upuštěné z Věznice, to je pánové z desky první naší. A to byl první můj narážka na cenzurskou realitu. Tam v první sloce je, není mi tady zle, ale tam venku mě bude líp. Soudruzi se úplně mohli posrat, kde venku? Sakra, to je tak pácensky. Já jsem myslel na 10 říkám, není mi s tebou zle, ale bez tebe mě bude líp. Už to říkám mému 28. synovi, tak koukal, neví, která by je. Ano, ano, 2, 3. Proboha, proč